Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry The Old World. My navazujeme přesně tam, kde jsme skončili v neděli se streamem Old World a budeme pokračovat ve válce. Budeme pokračovat ve válce, protože jsme ve válce s Peršany. Velmi nepříjemná situace, velmi zamotaná situace a to je opravdu něco unikátního asi pro tu, možná ne ani unikátního, ale je to vtipný, no. Je to spíš tragikomický v rámci Old World, v rámci téhle hry, a teď to nemyslím ve špatném slova smyslu, ale v dobrém slova smyslu, protože my jsme měli národní alianci s Egyptem. Ano, s Egyptem jsme byli v alianci, nejlepší kámoši, chodili jsme spolu na pivo a já jsem jim pomáhal s válkou proti vandalům a barbarům tady v těch severních, severovýchodních částech mapy. Dokonce jsem zničil některá města vandalská, samozřejmě jsem to nedělal jen tak pro dobrotu a z dobroty své duše, ale zabral jsem si tu nějaká místa, nějaká města taky jsem si zde vytvořil, takže to se asi Egyptu moc nelíbilo. No a postupně naše vztahy upadaly, ono se tam taky měnili často panovníci, takže to taky zamíchá vztahy. No a jednoho krásného roku kola, když jsem se rozhodoval, co dál, a myšlenka přišla na to, že bych mohl zaútočit na Gali, tak ta myšlenka se ještě tak zintenzivnila po té, co Peršani vyhlásili válku Galům. A říkal jsem si, ne, Peršani mi tady měli obrovskou sílu, stále mají velkou sílu. Peršané tady zaútočí na démonovy pekelné ostrovy u Dekolova pohoří a zaberou tři galské osady a budou ještě silnější než doteď. To jsem nemohl připustit, tak jsem si říkal, že zautočíme také, respektive, že tam vlezeme a uvidíme, co se bude dít, a ve vhodném momentě vezmeme stečí Gali, nebo zautočíme na Gali a uvidíme, co se bude dít. No, jenže v momentě, kdy jsem začal přesouvat jednotky, Egypt se rozhodl vyhlásit válku Perzii. Ano, Egypt, zde na minimapce, jak vidíte, to oranžové je zde, my jsme modří a červená je Perzie. Takže Egypt zde, který nesousedí ani s jedním perským městem, se rozhodl jim vyhlásit válku. No vzhledem k tomu, že jsme byli v národní alianci s Egyptem, jsme do té války byli zataženi, což je tady trošku, si myslím, taková jako chyba v rámci té hry, protože všechny podobné strategie vás ještě tak nějak jako se optají, zdali skutečně chcete vejít do války, vstoupit do války proti, na straně svého spojence, nebo zdali smlouvu spojeneckou porušíte a nevstoupíte do války, anebo zdali teda vstoupíte. Tahle hra se vás na to neptá, což si myslím, že je škoda, trochu chyba, měla by se ptát, protože tak jsme automaticky byli zavlečeni do války. Válka trvala pár kol a Egypt sám zrušil alianci a máme velmi špatné vztahy. Minus 100. No, horší vztahy máme s Babylony, minus 204. S Perzí samozřejmě jsme ve válce minus 710 a Asýrie minus 26. Ve válce jsme s Vandaly i s Dány, samozřejmě s Perzí. Ještě jsme objevili Tráky, tam naštěstí nic. No, Egypt ani jednou nebojoval, ani nesvedli jediný souboj s Perzí a uzavřeli mír. Takže Egypt vyhlásil válku Perzi. My jakožto spojenci Egypta jsme do ní byli zavlečeni. Celou dobu, několik kol, válčíme s Perzí. Egypt nic nedělal. Ani neposílal jednotky nic, prostě, že by byli na cestě nebo tohle, ne. A po pár kolech uzavřel s Perzí příměří, s tím, že my jsme stále s Perzí ve válce. To prostě nevymyslíte. To je, jako na jednu stranu to tak trochu připomíná, jak jako, že jo, takový ty šílený historky, příběhy z historie, co se děli, ale na druhou stranu je to prostě trošku frustrující v rámci hry, ale jo, co se dá dělat, je to zajímavý, vytváří to zajímavé příběhy. No, každopádně jsme ve válce, končí nám kolo, já jsem opravdu velmi na štíru s příkazy, respektive já mám dost příkazů, ale já mám ještě mnohem víc jednotek a civilistů a všeho možného, co potřebuju ovládat a dělat s nima a tak dále, takže mi nezbývá, musím vybírat, s kým vůbec co budu dělat.
Každý kolo mi tak zbývá spousta nečinných jednotek, to je unikátní mechanika pro tuhle hru. Je to zajímavá, velmi zajímavá mechanika, jedna z nejlepších asi mechanik. Zde, jak vidíte, 3 civilní jednotky a 7 vojenských jednotek můžou ještě konat, můžou dělat, můžou něco, ale já už nemám příkazy, takže už mají smůlu. Odklikneme kolo. My jsme zautočili na tohle město, perský, mimochodem. Tady jsme odrazili pár útoků na hranicích našeho Fosae. Tady je spousta perských jednotek a tady už podle mě dostává trošku umělá inteligence. Nebo se ukazuje neschopnost umělé inteligence a teď nevím, jestli opravdu neschopnost umělé inteligence, anebo nižší obtížnost. My hrajeme na obtížnost, myslím, že The Strong, což by relativně mělo být taková jako normální obtížnost, možná já bych to viděl tak jako lehčí, trošku jako lehčí normální, nebo jo, kdybychom měli jako lehkou, lehčí normální, normální, těžší normální, těžkou, super těžkou, božskej a tak dále, jo, tak jako The Strong, oni nemají žádný extra bonusy, co se týče surovin a tohle, ani nejsou nějak extra agresivní, je to všechno v normálu. A to si myslím, že je možná trochu právě chyba, protože ta umělá inteligence postrádá agresivitu, takže ona tam přešlapuje na místě. A fakt jako hodně těžce přešlapuje na místě a nic nedělá. Mohli na mě zaútočit, mohli mě dobít. A jo, to je jakoby... To mě trošku štve na podobných hrách, jako je Civilizace, jako je The Old World, jako bude Humankind a možná další, nevím, teďka si nespomenu, třeba asi určitě bude případ Age of Wonders, Planetfall, Endless Legends, nevím. Tak si myslím, že ta obtížnost umělé inteligence je vedena ve dvou směrech. Jednak ta ekonomická část a ta budovatelská, a jednak ta vojenská. A myslím si, že v naprosté většině případů v těchto hrách, i třeba Stellaris do tohle můžeme zahrnout, v naprosté většině případů v těchto hrách vojenské schopnosti AI, bojové schopnosti umělé inteligence vašeho protivníka jsou velmi zaostalý, nedostatečný oproti třeba těm ekonomickým schopnostem. A ty ekonomické schopnosti musíme brát zase rezervou, protože to nejsou schopnosti, to je podvádění víceméně, že jo. Protože může dělat spousta věcí naraz, začíná se spoustou surovin a má třeba bonusy, rychlejší produkci, více, jo. Je to takový, říkám si v těchto hrách, že vlastně ta jediná výzva je skutečně porazit tu umělou inteligenci v té ekonomické části hry, v té budovatelské. V té vojenské to už prostě stupidní, ale občas překvapí, třeba ve Stellaris mě občas překvapilo, jo? Ale ve spoustě případů dělá strašné blbosti. Mimochodem, my jsme uzákonili nebo prostě ustanovili řecké pohanství jako státní náboženství, takže to je uzákoněno. Generál Simon the Vigilant zemřel. Oh no, on byl velitelem sekerníků tady, to jsou nové jednotky, které máme. Je na stejné úrovni jako kopijníci, ale sekerníci jsou mnohem lepší proti pěchotě, když to kopijníci jsou samozřejmě lepší proti jízdě a vozům a tak dále. Ale sekerníci dělají paseku v pěchotě, to je šílený, jakou paseku dělají. No a tohle to byl generál, který přišel z Asýrie a chtěl tady u nás jakoby takový jako výměny asi pobyt nějaký, nebo co já vím. A dělal tady slušnou prácičku, vedl boj, ano, to je on, ano, sloužil nám skvěle, vedl hlavní boje o, co tady dělá ta Asýrie, to si dělá sranu ze mě, ne, ty vole, jestli mi to zabere, tak ho zabiju, oni jsou ve válce? Nejsou ve válce, tak co tady dělá Dibžon? Ne. Počkej, psali to tam někde? Ta jednotka, jak kdyby připadla Asiřanům. To je ta jednotka, který velel ten generál. Tak to jsem, OK, to jsem nepochopil. Dobře, a teď mě tady blokuje, ale to není dobrý, já se musím přesunout sem. A zaútočit sem. A... Jo, všichni dělají stejný poškození, takže pojďte sem. Zautočte sem. No a my se odsaď musíme přesouvat. Já chci dobít ještě pro mě úspěch v téhle kampani. Nebo v téhle válce bude zabrat tohle a tohle město. To pro mě bude velký úspěch.
a ubrání samozřejmě všechna má stávající města. Takže my přesuneme nějaké jednotky do našeho území zde. Tady jdou jenom obyčejní válečníci, to bude snadné se tomu ubránit. Přesuneme tam i válečné vozy, bych mohl možná přesunout sem. Tady mají ale dva kopíníky. To nevadí. Vidláky taky přesuneme sem. Všechny vyléčíme, naše hoplity, elitní jednotka, jedna z nejlepších. To přesuneme také sem a vydáme se do útoku. Tady uděláme koordinovaný útok. Máme tu válečného slona i kopíníky dva. Práčata, ale já příští kolo budu moc upgradeovat na lučišníky, takže my ještě počkáme vlastně s tím útokem, než upgradeu na lučišníky. Tady se přesuneme sem a budeme léčit tuhle jednotku, ta je na tom strašně. Tebe bychom mohli přesunout sem na naše území. Počkej, tohle trvá. Tohle je matoucí strašně, to ten ukazatel těch příkazů na té myši, že vám to ukazuje tady 10, tady 11, si říkáte, že tohle je kratší než tohle, ne, ono to je zbývající počet příkazů, to je to, kolik příkazů vám zbyde. Je to samozřejmě jako logický ukazatel, ale pro mě stále tak nějak řekněme matoucí. Já ho přesunu sem, ale necháme tady vyléčíme, vy jste útočili, s váma nic dělat nemůžu, ty se opevňuješ, to je dobrý, tebe bych mohl povýšit, já mám strašně malý příjem tréninku, takže, ale tohle to je stovková, to je stovkový jenom ten. Stovkový povýšení, takže to je základ, to musím, to prostě bez toho bychom se nehli. Teď otázka, jestli mu dát, on je zrovna v lese, takže plus 25 útok a obrana z lesa, což je super, ale říkám, že to je velmi jaký situační možná, ale proč ne, zkusíme to na téhle jednotce. Jenže já se pak stejně nekoukám do budoucna, že jo, na ty jednotky, co oni mají za bonusy. S tebou se přesuneme sem. Tak jo, a zbylo mi 7 příkazů. Já potřebuji ještě tohle město obstarat. Zde máme hlavní město. Výborně. Tady bych měl taky dělat nějaký specialisty. Vidíte, tady si můžete všimnout a já vám to ukážu. To bude v rámci toho Hamletu. Já jsem to neviděl, jste mi to psali v komentářích. A teď už to vidím, jak se to ukazuje, to rozšíření. Oni to tam nepíšou, ty budovy teda, bohužel. Tady to píšou třeba u těchhle z těch, jo? Že tenhle rančer rozšíří hranice. Zahradník rozšíří hranice. A vizuálně to vidíte tady v těchhle z těch částech. Když sem dám toho specialistu, bum, ty hranice se rozšíří. Stejně jak tady, bum, rozšíří. I tady, jo? A i tady se rozšíří tady o jedno políčko. Takže to je tam vizuálně vidět. A ono to je vizuálně vidět i u Hamleta, když ho někam přiřadím, ale nepíšou to u té budovy, což je to matoucí právě trochu. Tak, my co uděláme? Já bych tady mohl dát... Zkusíme, pojedeme ty akolity třeba. Uvidíme, já potřebuji zvednout trošku názor na to naše náboženství. Já potřebuji, aby... No, tahle rodina mě furt štve, oni furt následují zoroastrianismus a já potřebuji, aby šli v našem náboženství, protože tohle z toho jejich náboženství jim přidává minus 57 spokojenost, což je blbý. Tak, já mám tady ještě tebe, což je můj stavitel, kterého můžu někam dát, ale já počkám ještě, jestli nemám nějaký lepší stavitele někde, nebo akutnější, řekněme, stavitele. S tebou jsem tady chtěl něco dělat a už nevím upřímně co, asi amfiteátr tu postavím, ten by se velmi hodil, protože snižuje nespokojenost. A ta nespokojenost začne být velmi problém, velmi velký problém, protože ty rodiny, vidíte to, minus 160 z nespokojenosti, to je vlastně z těch měst. Města, které patří téhle rodině, mají úroveň 6 nespokojenost a úroveň 2 nespokojenost, dohromady minus 160. A to se ovlivňuje na náladě té rodiny. To samý tady, tahle rodina má minus 100. Takže pokud chcete zlepšit náladu rodin, tak samozřejmě taky musíte zlepšit náladu v těch jejich městech. Ono, tu náladu té rodiny ovlivňuje spousta věcí, některý menší, jo, to, že má málo měst, ok, minus 20, dobrý, to mě nespasí. Když třeba měli minus 190, tak tohle bylo furt minus 120. Minus 20, to mě nespasí. To, že ale jsou nespokojený ty města, minus 100, to už je slušný. Jenže to je 5 levelů, to já jen tak jako nespravím, že 5 levelů. Ale náboženství minus 57, to je solidní. Byl by dobrý taky dát
ty luxusní suroviny. To bychom snad měli dokázat, pač já měl za to, že jakmile postavím, že máme levanduly, oni, tahle rodina třeba chce levanduly. Lavendry, levandule, já se ještě radši přesvědčím, jestli to říkám dobře, já myslím, že jo. Lavender. Levandule, ano, je to levandule. Tak, tahle rodina chce levanduly, já jí mám tu surovinu tady, mám tady postavený i grove na tom, jo. Ale my to podle mě v podstatě jako netěžíme, tam musí být ten specialista daný, který tam bude, tady ho chystáme. A ono to tady pak ukazuje, přidává luxus levanduly. A teď otázka, jestli ta rodina vyžaduje levanduly a sůl, jestliže to dostanou, pouze pokud tyhle suroviny jsou v rámci jejich měst, anebo že tohle město patří jiný rodině, tak jestli si to jako vymění, to uvidíme časem. Každopádně, ještě máme na, ještě tady můžu udělat něco, nějaké další jednotky. Dobrý, takže asi nic extra, tady musíme opravit tohle sto. Mně tady vznikla trošku spoura. Menší spoura tady byla, tady bychom mohli podpořit tohle město. Tady další pila, tady bychom mohli dát farmu, co? Co doporučuje ta hra, proč ne? Tak a konec. Uvidíme, co Peršani. Uvidíme, co Peršani. My máme tady solidní sílu. Příští rok teda konečně lučišníci upgradeujeme, ty dělají parádní paseku. Tady zkouší furt těma práčatama, ale ty můj vozy váleční, ty je zmasakrujou ve dvou kolech v podstatě, nebo téměř ve třech. Takže to ať si tam klidně jezdí. Co ty asi řadí tam dole hlavně, to mě zajímá. Ale by bylo dobrý, kdyby šlo možná trošku nějak jako urychlit. Nevím, nevidím nějaký tlačítko, kterým by se to dalo urychlovat. Tady můžeme ukazovat výnos políček. No výborně, argeacká rodina konečně konvertovala. Oni konvertovali už jednou, ale pak zase konvertovali zpátky k tomu zoroastrianismu. Tak teď zase jsou v našem náboženství. A princezna Charlie, naše sestra, získala disciplínu. Ano, to je ta, kterou jsme přeskočili v následnictví. Výborně, teď máme možnost vyzkoumat scholarship, což je vlastně jako učení nějaký, a to nám dovolí postavit knihovnu. Nebo můžeme, tohle jsou dobrý, tyhle ty karty, vy vlastně můžete dostat zdarma tohle z toho bojovníka s palcátem za dvě kola, což normálně jeho trénink by stál třeba 10 kol, jo? Samozřejmě to za cenu toho, že nebudete zkoumat technologie. Tady můžeme udělat tohle z toho, coinage. Trh. Abych profesionální armáda. To by nám zvedlo, to by nám zvedlo trénink, protože profesionální armáda je zákon, díky kterému pokladnice ve městech přidávají plus dva tréninku, takže urychlují trénink jednotek v těch městech. Za každou asi myslím, že. Ale teď nevím, jestli to, asi se to sčítá. Treasury 1, 2, 3, 4, takže 4x2 je 8, takže teoreticky by se mělo sčítat. Nebo pokud každá ta úroveň přidává víc tréninku, nevím. Uvidíme. Každopádně já mám pokladnice ve městech, takže by mi to zlepšilo trénink a urychlilo tak verbování jednotek. Ale já zatím vezmu Macemana, protože jsme ve válce a naše ekonomika je tak nějak spíš vojensky založená aktuálně. Tak, teďka upgradeneme na lučišníky. Kolik to bude stát? 100 dřeva, 80 tréninků. To je drahý. Dřevo je v pohodě, to mě nezajímá. Trénink je strašný. Ale jo. To dáme. Zde. Já nedělám dostatečnou damage tomu městu. Bych potřeboval, aby tenhle ten idiot vypadl. On má taky lučišníka, to je šmejt. Okej, to tady neměl, myslím, že.
Je dobrý bojovat na různých jako zajímavých políčkách, jo? Každý políčko má nějaký modifikátor v boji. To znamená třeba tady městské políčko, když se kouknete, tak jako pěchota, když z toho útočíte, nebo pěchota, která je z toho políčka, tak má plus 25% sílu. Když jsme třeba ve volným, tady na volným políčku, tak vidíte, že proti jízdním jednotkám v boji na blízko máme minus 25 obranu. Protože samozřejmě jste na volném poli a obrana proti jízdě na volném poli nebo na otevřeném poli je samozřejmě trošku jako složitější, že? Takže my se přesuneme sem. Abych klidně pídě mohl zautočit sem, ale on tady má ty kopíníky. Do hor se přesuneme. Hory mají nějakou pro nás výhodu? Nemají. To nevadí. Každopádně se tam přesuneme. Přesuneme i naše vidláky. Je jako ve skutečnosti já tady nemám příliš zase jednotek, že? Tady tuhle jednotku vede sám Kristián, sám král. Sloni tu jsou taky. Ty si povýšil, s tebou zatím nikam nemůžu. Tak, tady máme tyhle ty parchanty, jak vidíte, tak jako když na ně zautočím, tak to je masakr. A můžu ještě jednou? Nemůžu už samozřejmě. Když je zabiju, myslím, že můžu jednou ještě. Když se přesunu sem a můžu je téměř zmasakrovat, ano, to on se stáhne potom. Já vezmu tebe a upgradeuju tě a vezmu i tebe a taky tě upgradeuju. Tady zaútočíme na tyhle, budeme útočit z lesa, protože, jo, to je proti, jo, tady vidíte to, z lesa máte 50% obranu vůči střeleckým jednotkám zase. To je samozřejmě tak nějak jako dává smysl, že jo. Tak, ty jsou zmasakrovaný. Tebe opevníme a uvidíme. Tady máme střeleckou jednotku, která se musí přiblížit, ale sekerníci jsou trošku obtížnější. Ty jsou na stejné úrovni jako kopíníci, no, ale uvidíme, co nám, jak nám tady zamotají hlavu. Tak, spicy scheme. Jaký skemeři tady? Oni chtějí, abychom konvertovali k zoroastrianismu. Nope. To je královna egyptská, teda babylonská, ano. To je svinucha, oni mi tady chce konvertovat. Plus 60 nespokojenost z Nikaje, to tak to ne. Zabanujem to. Královna babylonská bude zklamaná. To je mi šumák. Jste jedna z nejslabších frakcí tady vůbec, takže můžeš být zklamaná jak chceš. Navíc už nejste ve válce. Byli jste ve válce, ok. No. Jo, já se ještě potřebuji podívat, jestli nemám nějaký jednotky na cestě. Mimochodem, já měl nějaký jednotky na cestě. Egypt se sem přesouvá strašně a to mě trošku začíná trápit. Ten Egypt dělá. Jaký máme vztah s Egyptem? Minus 95. Hele, já bych možná volil nějakou... Jim třeba pošleme zboží Egyptu. Nám to zlepší vztahy. Jo, ono to stojí... ono každý poslání stojí jednu... Tohle je trošku slabý. Tenhle ten způsob zlepšování vztahu. 50. Dobře, 50 jídla za dva názory na 10 let, jako to dva je nic v momentě, kdy se tady hraje ve stovkových jako úrovních, to za prvý, a za druhý, každý to poslání stojí jeden příkaz, to je masakrozně jako nevyvážený. No, já tady mám takový dvě města, které jsou velmi zranitelné, ty města, a mám tady pouze jednu vojenskou jednotku, jo. Takže tohle je velmi, velmi nepříjemné. Já můžu ještě útočit s těmahle jednotkama. Já mimochodem nemám žádný oblíhací věci jako katapulty a takovéhle věci, takže to bude
taky smutná záležitost, proto to dobývání těch měst trvá většinou tak dlouho. Ministerstvo můžeme postavit, to je zajímavý. Ale já přemýšlím nad dolem, protože se nám tenčí zásoby železa a... Jo, přesuneme se sem. Hele, máme toho. Máme sekerníka. Můžeme ho povýšit? Nemůžeme, protože to stojí příkaz, já už nemám příkazy. Konec kola. OK. Jsme na tom s časem. S časem jsme na tom ještě docela dobře. Asýrie. Můžeš vypadnout, Asýrie. Vypadni s tím sekerníkem. Vypovídám. Já nevím, jestli to má, jestli to jako... Hele, to ví, že mi zautočí na ně půlka zdraví v háji. Oni mají dva lučišníky, kdyby vzali toho druhýho, to tam nebyl. Oni museli vyrobit v tom městě znova. Nebo zrovna. Tak jasně, vidláci jsou mrtví, OK, chápeme. To se stahuje. Tady mají lučišníky. Dobrá. Taky by mě zajímalo, jestli náhodou, protože ta babil, ty pršaní dlouho měli jenom práčata a najednou mají všude lučišníky. Jestli to není díky tý o něco nižší obtížnosti udělaný ve stylu, že ta umělá inteligence trochu jako čeká až na vás, jo, aby, jako, aby vás příliš jako rychle nepředběhla a čeká třeba na vás, aby s váma jako drželo tempo. To mi přijde taky v některých hrách, že to takhle bývá. To je vévoda Hippias. Mimochodem Kristián se svou manželkou nemají potomka, takže následnictví půjde zase zpátky potom k princezně Charlie, pokud bude ještě žít a případně pak k jejímu dítěti. Jako vůdce versus siege versus ship, generál versus siege, to je k ničemu. Nové jednotky jako vůdce všechna města, nové oblehací jednotky plus 50 nové lodě, to je taky k ničemu do prčic. Lodě nestavíme a oblehací jednotky nemáme. A nebo plus jedna wisdom teda. Tenhle člověk mi je asi úplně ukradený, že jo. Vůdce nebude takhle, to je jasný. Generál možná. Ale wisdom dáme, to nepotřebujeme. Tak, vyřešíme prvé tuhle tu situaci a to tak, že zautočíme... Já můžu dorazit tuhle jednotku. Mám... Lučišníky bych poslal možná do boje tam. Tohle tady nechám. Tohle bude taky lučišník. Hele, budeme sem, bum, mrtvý. Sem, bum, mrtvý. Ty jsem chtěl poslat pryč, navíc oni, jak vidíte, minus 50% damage, když jsou v lese, takže to nemá smysl na ně plýtvat nějaký akce. Lučišníky bychom poslali tedy... Vás pošlu rovnou do boje už. Hele, jízda zmasakruje vás. Bum. A tyhle sekerníci dorazejí až sem. Budou moc bojovat ještě? Se nejsem jistý. Jo, budou. Oni na to nepotřebují tu svoji akci. Mají ty tři tečky. Dobrá. A vidláci by je mohli dorazit, ano. Takže to jste si tady hoši zavařili. A zautočíme tady na střelce rovnou. Bum. Odsaď. Bum, odsaď. Bum. Tady teda jdeme do pěkný šlamastiky mimochodem. Ty sloni budou zmasakrovaný těma kopíníkama tam. Sem. Jo, počkej, on jde tam. Aha, ok. Jo, on může utočit ještě jednou, ne? On má rout. No jasně. Ale proč? Zajímavý, že u jízdy mi to nefungovalo. Tak a pojďte sem a zautočte na ně znova. Kritický zásah, výborně, ale je škoda, že ty jednotky by měly překrývat ta, ty ikonky by měly překrývat ta města. No, si říkám. Co? Jo, oni jsou zase v lese, já to nevyužiju, ty moje střelce zatím. Já je pošlu sem a uvidíme, co se tady bude dít dál. Tak, sekerníci noví, já je vylevluju. Strike plus 10% útoku, Engineer to ne, Heckler ne, Bloodthirsty, 10% útok obrana proti poškozeným. Já si myslím, že jo, proč ne, poškozený jsou furt všude nějací, já jsem se s tím měl prvé mimochodem pohnout, to byla chyba tohle, lepší je se prvé pohnout a pak až vylepšovat, protože to můžete udělat, ale nemůžete je vylepšit a pak se s nima už pohnout, to ne. Tak, hele, s tebou se vrátíme zpět, upgradeujeme na lučišníka,
Boom. A s touhle jezdeckou jednotkou, já tady mám 1, 2, 3, 4, 5 jednotek, 6 jednotek, takže s tebou rozhodně můžu jet někam dopryč. Třeba sem. Výborně. A ježišmarja, já jsem tady s vámi neutočil. No to stále máme příkazy, to je dobrý. No, udržujeme furt to stejný. No, není čím to víc, no. To je blbý. Jo, a s tebou já jsem se chtěl léčit, ale... To já už nemám za co. Já nemám příkazy, okej. Okay. Tady, co budeme stavit tady? Treasury, forum, archívy. Dáme tady archívy asi. Tyjo, ta nespokojenost je slušná. Mimochodem, proč tu nemůžu stavět občany? Proč mi to nenabízí tohle menu? Občany. Specialisty. Mám 7 občanů. A ta hra mi to nenabízí. Přitom já je můžu udělat. Já můžu udělat tohle, že jo? Nevím, proč mi to nenabízí. Zvláštní. Dobrá. Tak jo, konecko. Upgrade Dejdema. Upgradeovala ambasadorka. Charisma by se hodilo jako ambasadorka. Ale Wisdom je lepší. Jo, Wisdom přidává. Já myslím, že Charisma přidává. To by dávalo větší smysl, že Charisma přidává názory ostatních. I Wisdom ale dává smysl. Okay, Wisdom taky dává smysl. Názory ostatních mocností. Jo, a ještě produkci v Pele. Jo, a tady mi to nabízí specialisty. Tak nevím, v čem je problém. Jdem zahradníka vybrat. Rozšíří hranice. A nebo budeme vybírat další akolity. Co? Můžeme vylepšit ještě akolitu. Master akolita. Oni mají úrovně, no. Oni levelujou. Ale dáme dalšího apprentice asi. Ten bude rychle, jedno kolo. Já už mám jenom jednoho občana tady. To je zajímavé, tady mám spoustu občanů, ale... Nedovolí mi to, tady mám málo občanů, ale dovolí mi to dělat ty specialisty. Dobrá. Jak jsme na tom časově? Časově jsme tak nějak akorát asi už tady zvolíme pokladnici nejspíš, forum, archív. Vojenské jednotky si myslím, že už nemusím teďka úplně hrotit, to jsme zvládli. Settlery možná, počkej, možná já budu po dobití potřebovat settlery. Ajajaj, settlery musíme stavět, výborně, skvělý nápad. Dobrá, bez příkazů, ještě něco, to je 11 jednotek, můžu něco dělat, ale já už nemůžu. Ukončíme kolo a budeme pokračovat zase příště. Vzhledem k napjatému, našponovanému rozvrhu streamovacímu a nově vycházejícímu Warhammeru DLC, tak Old World bude pokračovat na YouTube zatím čistě, nevím jestli jako dočasně třeba, záleží jak mě Warhammer zase bude bavit dlouho, nebo jestli to bude už na pořád, to nevím, za prvý, za druhý nevím jak moc budu třeba hrát mimo video, jo? Že mezi epizodama. Na jednu stranu bych chtěl, aby si to hnulo, abych zase netrávil 50 epizod tímhle. Na druhou stranu mě občas štve, že přicházíte o některé jako zajímavé události, takže uvidíme. No. Teďka jsme ve válce, tak možná bych to asi nechal, jako všechno do videa, nebo do videí a nepřeskakoval nic. A pak už budeme třeba v míru, tak bych pár kol třeba přeskočil. Je zbytečný, když jenom stavím a přeskupuju stavaře a tohle to není zase tak zajímavý. Jo, takže zatím pokračujeme ve videích, ta videa by mohly vycházet relativně častěji, protože už nejsem závislej na streamech teďka, takže uvidíme, no, zase záleží, jak budu mít často točit. A jo, to je pro dnešek všechno z Old Worldu. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte prosím like nebo napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.